Ahoj, tady Suzana, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to knižní hromádka alias TBR na měsíc červenec. Tenhle měsíc mám víc knížek, než je u mě obvyklé, to znamená celkem 8, což je jako fakt hodně. Ale ten důvod, proč je ta hromádka takhle naddimenzovaná, je ten, že ze začátku července budu mít týden volno, jak jsou ty státní svátky. A jako i když celý týden jako rozhodně nebudu jenom číst, budu různě jako cestovat a mám jako jiný program, tak jsem si jistá, že nějaký čas na čtení si najdu a myslím si, že dvě knížky určitě za ten týden přečtu. Tři klidně, když jako bude dobrá konstelace hvězd, takže proto těch knížek je tady tolik. Jako první tu mám knihovnu duší od Ransoma Rixe, tohle je závěrečný díl trilogie Siročinec slečny Peregrinové a tahle knížka je úplně dementní, ne jako obsahově, to zatím netuším a ani to nepředpokládám, protože ty první dva díly byly moc pěkně napsaný a moc pěkně vymyšlený, ale ona je hrozně tlustá, má skoro 500 stran, což takhle možná nevypadá, ale má a je hrozně těžká, takže se nedá nikam vzít tohle, když si hodíte do kabelky nebo do batohu, tak vás ani tornádo jako neodnese, takže trošku jako nevím, kdy je jako chci číst, protože já teď v létě jako popojíždím pořád někam a s tímhle se mi fakt nechce tahat. Pak tu mám noční hlídku od Sergeje Lukjaninka, to je první díl ze stejnojmenné série a tohle je prakticky legenda mezi urban fantasy. Já už jsem samozřejmě, jakožto milovník urban fantasy, noční hlídku před lety četla a teď si teda hodlám dát revíding, protože u nás vyšlo znova právě v tomhletom revidovaném vydání s novou obálkou a v hardbacku. A pak tu mám teda recenzní výtisky, které jsme šíleným způsobem prostě toulali, někde si nejspíš dávali dovču, než ke mně dorazili. První chci číst kritika od Petra Maje, což je druhý díl ze série Akta Enzo. A tohle je taková ta detektivka lomeno konspirační thriller, aspoň myslím, prostě něco jako Dan Brown, akorát méně akční, líp napsaný a líp vymyšlený. První díl Výjimeční lidé se mi líbil docela dost, takže na tohle se těším. A pak mi dorazila jedna knížka s naprosto nádhernou obálkou a to je Dcera od Kiery Kass, na kterou se taky hodně těším. Já mám selekci jako ten první díl, který se tak jmenuje, hodně ráda. Bylo to podle mě úplně ideální čtení na léto. Bohužel pak ty zbylý dva díly Elita a první jako byly už docela dost jako slabý, i když pořád se to četlo skvěle. Takže na tohle jsem jako zvědavá a doufám, že to bude příjemná oddychovka. A pak mi konečně dorazilo Neslyšno od Rachel Mead. Tohle je teda samostatný román, takže mě jako zaskočilo, že, na to, že to má být samostatný román, že je to takováhle jako uzoulinka knížka. A tohle je knížka, na kterou jsem se těšila tak strašně dlouho. Chtěla jsem si ji přečíst asi dřív, než ještě vůbec vyšla v originále. A samozřejmě dostala se mi i s půlročním zpožděním po tom, co vyšla v češtině. To se u mě stává úplně běžně, když se na něco hodně těším. A pak tu mám další těšík a to je Ohnivý dotyk od Patricia Briggs. Tohle je devátý díl ze série Mercy Thompson a pokud mě sledujete, tak víte, že já se tady o Mercy a o Kate, což jsou jakoby dvě moje oblíbené série, hodně často zmiňuju, takže ano, na tohle se těším opravdu jako hodně a neočekávám od toho žádný jako zklamání. Pak tu mám jednu knížku, kterou to vlastně nemám, protože jsem si zapomněla o rodičů a to je Aristoteles a Dante odhalují zázraky vesmíru. Tuhle tu knížku už jsem četla loni v angličtině, ale když pak vyšla v češtině, tak jsem říkala, že bych si jako mohla přečíst i v rodném jazyce, protože já v angličtině jako nečtu úplně spolehlivě a nejsem si jako občas jistá, že jsem si jako nevymyslela něco, co v té knížce ve skutečnosti není a nezískala jsem z toho jako mylný dojem, takže jsem zvědavá, jestli jako jsem to skutečně přečetla a ten dojem takový jako melancholie, který na mě jako z té knížky jako docela zavanul, jsem si nevymyslela a že tam skutečně je. A pak tu mám zase něco z odlišného soudku a to je Podezřelé úmrtí od CJ Lyons, což je lékařský thriller a první díl ze série jako čtyř volně na sebe navazujících románů. Tuhle knížku už mám teda rozečtenou, protože když si takhle něco koupím, tak většinou se do toho taky jako hned pustím, i když mám jako hromadu recenzátů, který mají přednost. A zatím to vypadá jako hodně dobře, já mám prostě ráda kombinaci lékařského prostředí, nějakého tajemství, nějaký akce a samozřejmě nějaký jako romantiky, takže tohle vypadá zatím jako na docela dobrou trefu.
Tak, vy mi jako vždycky dejte vědět, jestli vás z toho něco zaujalo a dejte mi vědět, co vy a dcera, potažmo co vy a celá selekce, jako jestli ano nebo ne. A co vy a neslyšno, pokud jste četli, protože na tuhle knížku je na internetu teda překvapivě obrovský množství negativních recenzí, tak obrovský, že dokonce ani jako já, která předtím, než tu knížku přečtu a recenzuju, a recenze nikdy nečtu, jsem jim jako úplně neunikla, tak jsem na to jako hodně zvědavá. To už je ode mě všechno, mějte se krásně, čtěte a my se jako vždycky uvidíme u dalšího videa. Ahoj!